Anu. Ana, hladná z rána zpátky a úplně. Jo, rovně, já jsem neměl odbočit. Ne, jsem úplně nakonec poslední. Jo. Ten areál. Děkuju moc. To je rozestavěný, ale. Ale tam mají být teď motorkáři, že? Jo. Právě to pro nás ho nějak otevřel. Jaký já zažívám, to prostě hned tak nikdo nezažije. Jako. Já si myslím, že Peťa by se měl dneska aspoň kousek svést, aby věděl, když už tak o čem vlastně mluví. Já mám kamaráda, který říkal, že pokud na to jsem psychicky nachystaný, já tu výměnu tak, ať na to nelezu. Tak to jdeš dneska pěšky, děvče. To bude spotřeba, tyjo.